Čus lidi, vítám vás u dnešního videa ze hry Brawl Stars a dneska je tady se mnou Maty Brawl a Jirka, pozdravte! Čau! A dneska budeme hrát je na Véna. Hele lidi, točil jsem video s Matym Brawl, jak dávám na druhém účtě Edgara na 10. ranku, ale já jsem tak blbej, že jsem to video mylem vymazal. Takže, no nevadí, pokud se vám toto video bude líbit, dejte sem určitě like, odběr, zvoneček a já se jdu někoho vzít. No vole, hej, já si na starém mobilu budu koukat na tvoje video, nevím, jestli to není stream. No ale stream bych mohl udělat. No tak to nevím, jak když nemáš na kameru. Kámo, to nemusíš mít webkameru, mě to jo, šlo. To tam máš na, jako jo, tam máš takovej ten kroužek s tím křížkem a tam máš vysílat živě. Jo, a mě to napsalo. No, ne, bohužel nemáte webkameru, nemůžete udělat stream. No, tak to máš nějaký divný. Tak až to budeš dělat, tak já se budu u toho koukat na starém mobilu. Ty vogo, Jirko, co jsi to zas vytvořil za mapu, ty vogo? To je nejlepší mapa světa, prosím tě. No nejlepší. Tak mega nejlepší. Mně se to možná bude lagovat, takže já budu mít někdy nevíc. Já jsem chcípnul. Nice. Matěj, ty si ješ? Jo, žiju. Já jsem málem byl mrtvej. Má dva pavry, kámo. A ty máš tři? No wow. Já mám šest. Já mám dohromady víc životů než ty, kámo. No ale teď budu mít víc já. Lidi, dejte like na Maty Crazy Pro a odběr. Dejte odběr i na Jiřík Dostal. Kámo, seš? Kámo, Matěj, neschovávej se tam a pojď do fajtu, ne? No tak pojď ty. No tak já jdu. No, ty jsi tady nabral mega pavru. Dobře ty, Matěj, seš fajta. Počkej, tady je upper map publication, dojou upper head map kostumky na... To je, dal jsem no, prostě tam bylo buď to jest nebo no. No určitě tam pokud chcete další videa takhle s Jirkou a s Matym Brawl, tak sem dejte 5 lajků. Dejte sem 5000 lajků. Jo, no. No to nevím, to až za 5 let, ale. No možná až za rok. To už mu bude 51, víte? Ne, já ti chtěl vzít power. Tady je místo tebe Bibi. Jirko? No, mě se to sekalo. Bebinko! Je to posral. To ty jsi měl úplně stejný skin a úplně stejného brawlera jako já. Fakt? Mě taky zabili. No, mě taky zabili. Já jsem měl mecha mortise jako ty. Kámo, tak co tohle je? To je skem! To je skem! Tak já tam dám tu mapu, tam to custom je. A znám na tu dobrou postavu. No a já vím, kdo se tam bude hodit. Bude se tam hodit Tlustodont. Ne, hodí se tam Škrdop. Hodí se tam Škrdop. Dop, yes. Pustím na hlas. Ježiši, já nehraju.
Je, čau! Čau! Kamo, boti jsou nubky. Bye, bye. Chceš jít po mně? Kamo, máš Dark Claw? Kamo, to mi nedělej. Yes. No tak když tam na mě jde, tak já jsem do tebe vůbec nešel, já jsem šel do toho bota. Kam? Já jsem to neviděl, já jsem tam nehrál chvíli. Jenom ze začátku, když jsme se spavnili tak do tebe, jenom tak dvakrát střelil, ale obrát se jenom dohromady 1200, pak dohýlovala, že po tobě Toddy a ještě... Kamu, kde... Já jenom nechci dospektej tu. Ta, pra, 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 pra. Já už točím 6 minut. Kamo, a zase dám yes. Kámo, mě to furt tady dává vám něco o mapě, že ji mám zhodnotit. Dej tam yes. Ale teď jsem předtím dával no a teď mě to naskočilo znova, tak jako. Tak dej yes. No teď jsem dal yes, předtím no, teď yes. Jsi to byla špatná odpověď? Ne, já jsem tak pomalej. Já potřebuju ultinu, abych byl rychlejší. Hele, zabijíme se tady, jo? Hele, lidičky, tohle video pak ještě dáme 5 her a končíme, protože že nebo budu si s klukama volat, ale nechci točit zase 15-minutový video, protože to... Pak mně to přijde divný a přijde mně, že to mám málo zlínutí, že jo. Takže. Romane, ty žiješ? No jo. No já umřu. Já mám Bonnie. No tak já umřu, protože já mám málo životu na postavu. To bys zemřel stejně i tak, protože já mám už... 9 paurů, už 10 paurů, už 11 paurů. Pum, ne. Pum, ne. Pojď sem. Nepůjde tam. Tak to je nutský. Hej, já tu na mapu tam nebudu dávat, protože Roman jenom pořád zbírá tady co. Kamo, zase tady je. Dojo a... No, já budu dávat yes. Budu dávat yes. No, skrý, dob, yes. Dej už radino, konečně. Teď tě sejmu, Matěj. No, já jsem tady. Já mám nejlepší postavu světa. No, Barleyho, no. A nekoukejte se na killy. Jo, no. Bum, další kill. No, kámo. Mě tady fakt zabije kolet, jo. Jsi dobré. Čau. Jo, nubko. Jak nubko, lidi? Napište dolů do komentářů, pokud půjdou, jestli jsem nubka. Akorát Maty, no, bravo. Nubka, když na mě jdete dva. Kámo. A po mně nikdy nešli dva. Kamo, ty děláš jako kdyby... Ty furt, když po tobě jdou dva, tak řekneš, že ten první je nubka. To není pravda. Prostě máš karmu, no, tak... Neříkej, že jsem nubka. No, tak když mám Bogo 600 životů, tak po mně skočí, a když mám 3000, tak neskočí, co? No, protože jsem tam byl teprve pro powery. Mapu a hotovo. No teď jo, tak co tady vymýšlíte? Dal jsem tam normální
Ja mám pingvína. Co to zase za mapu? No, aby tady nebyly česky, ne? Nechtěli jsme česky, ne. Tady nejsou. Já mám tady Mr. P a mám na něj hezký červený skin, který jsem si koupil za free 80 gemů. No čus! Ne! Je, čau! Ne, ty mě zabiješ! Ne! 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 Tak uvidíme, jak to Maty Bravo dá, no. No to dá. Vítej ty, ptáčku jeden. Matěj, ty tady tak, ty tady rovno říkáš, že je nubka, ty mě tady taky dej do fajtu. No nejdu já. Běž si někam na pivo. Vedle, Lojzíčku, další vedle, všechny... No, ty jsi to taky vedle. Trefil všechno vedle. Já jsem vystřelil jenom jednu střelu. Dobře, Matěj. Vítej. Tak ty chytaj, kámo. Jo, já mám chytat, tak proč chytáš ty? Vedle. Tak jo, pokud se vám toto video lidi líbilo, dejte sem určitě like, odběr, zvoneček a Jirko, Maty Bravo Stars, můžete se rozloučit. Tak čau. Čus.